tak jako jazyk stále naráží na vylomený zub, tak se vracím k svýmu nádraží, abych šel za zdát. Přede mnou stíny se plouží a nad krajinou krouží podivnej pták, tak nebo mrak. Šlápni, ať vidíš kousek světa, vzít do dlaně dálku, zase jednou zkus. Telegrafní dráty hrajou ti už léta, to nekonečně dlouhý monotónní. Vítejte na lekci kytary z písní Rosa na kolejích. Písnička v sobě nemá ani jeden baré akord a přesto patří k těžším písním a doporučila bych ji pouze pokročilejším kytaristům. Hrála jsem ji teďka v originální tónině C-dur a pokud by někomu z vás tahle tónina nesedla na hlas, tak bych asi spíš doporučila použít kapodastre. Ukážu. Když jej dáte totiž třeba do čtvrtého políčka, tak už můžete mít hlas tady. Tak jako jazyk stále naráží na vylomený zub. Možná by vám to vyhovovalo víc. Nebo nemáte kapodastr, nechcete ho používat, pak mám pro vás ještě připravenou tóninu G-dur. Ale tónina G-dur už je prostě jinde, a nebudou tam ty krásné specifické akordy k posunu. Budou tam jiné, ukážu. Tak jako jazyk stále naráží na vylomený zub, tak se vracím k svýmu nádraží, abych šel zas dál. Takže viděli jste sami, je to posouvání nějakého barečka, akorát tam prostě není to úplně ono. Ale možná je to řešení pro vás, že vám to třeba sedlo k hlasu a líbí se vám to takhle. I tyto akordy ukážu. Takže teďka na začátku si nejdřív řekneme něco k akordům a pak se budeme zabývat rytmem, který nás zapotí. Ještě nemáme záběr na moji levou ruku, protože potřebuji k těm akordům něco říct. Jsme v C-dur a máte tam napsanou takovou předehru, kde máte napsané C, D, mi, dis, mi, E, mi, nebo C, F6, Fis6, G6. Ti z vás, kteří už se zajímali o to, které akordy jsou v téhle písni, tak vědí, že vlastně tam má být správně to F6, Fis6. Ale schválně jsem tam napsala tu možnost s tím démy, dismy, émy. Je tam to dismy, protože tam se jedná o posuny. Protože vlastně ten akord F6, který se používá v téhleté písni, se skládá z tónu, které tvoří akord démy. Akord F bez šestky jsou tóny F, A, C. S šestkou je to F, A, C, D. D je ta šestka. Akord démy tvoří akordy DFA, kdybychom hráli démy 7, bylo by to DFAC. Schválně teďka jsem řekla démy 7, i když tady jsem ho ani nenapsala. Jenom abyste si všimli, že vlastně akord démy 7 má úplně totožné tóny s akordem F6. Tam už není rozdílu. V téhle písni je to F6 zahrané tak, že se rovná akordu démy bez sedmičky. Že tam zkrátka vůbec ani ten tón C není. A teď se na to pojďme podívat, jak to vypadá v hmatu. Základ je totiž opravdu démy. A to démy chycené s malíčkem, tak jak já vlastně ho ráda chytám a doporučuju všem. A ten třetí prst, který nám tam zbývá, patří na strunu D do třetího políčka. A tohle je ten hmat, který v originále je, který se tam posouvá. Tento hmat je v podstatě démy.
protože to, co my jsme tady udělali na té struně D, je, že jsme chytli tón F, toto je F tón. A můžu to nazvat, že to je F6, protože začínám od Fka, jakože F, a tady máme tedy tón D, jakože navíc. Ale také můžu říct, že je to obrat akordu, kvintakordu Dmi. Takže o tom bychom se asi mohli dlouze bavit. Dokonce i písnička dobře zní i jenom se samotným Dmi. Proto jsem do předehry zase to Dmi napsala, protože vy, když budete posouvat jenom Dmi, nezní to vůbec špatně. Ale dobře, chceme za každou cenu hrát originál, dobře, tak tam máme i ten třetí prst. Takže takhle je to správně. Tedy spíš asi potom i v písni si budeme říkat vždycky první posun, druhý posun, třetí posun, i když to první není posun, no, prostě z těch posunujících akordů. První, druhý, třetí akord. Posouváme se o jedno políčko, končíme ve třetí poloze. Tak to je ten základ. A jdeme dál k dalším akordům. Pak se nám tam pořád střídá Cčko a Cmaj, to znamená, že z Cčka pustíme ukazovák a je to Cmaj. Na třetím řádku slok, obou slok, máme akord F2, což kdybyste tam dali F6, tak vůbec neuděláte chybu, ale v originále je F2. Takže je to tak, že z Cčka hodíte druhý a třetí o strunu níž, čímž vytváříte vlastně Fmaj, ale ještě přidáte malíček do třetího políčka na první strunu a je z toho F2. G7. Kdo nezná, je to v podstatě takové roztažené C, kdy z Cčka dáte první prst dolů a druhý a třetí nahoru. Ami, C, dim. Akordy dim všechny se hrají tímto hmatem, který vám teď ukážu, nebo už ukazuji. A pak už jenom záleží, kam ho dáte, do kterého políčka. Tedy základ toho hmatu je, že v jednom políčku máme první a druhý prst, teďka v prvním tedy, první a druhý prst na čtvrté a druhé struně, a v druhém políčku máme třetí a čtvrtý prst na třetí a první struně. Prsty jsou takhle jako blesk. A C-dim tedy já osobně hraji tady v první poloze, a je pravda, že Babi Daník ho hraje tady, ve čtvrté poloze. Je to na vás, co si zvolíte, klidně můžete hrát ve čtvrté poloze, já ve své pohodlnosti, ale také se mi to i líbí, ho hraji v první poloze. Každopádně máme zde společný třetí prst a já jsem moc ráda, že tam je společný prst, protože dim není až tak zvyklý akord, a tak je to pro mě lepší, jako orientace pro ty prsty. Zkuste to se také tak naučit. No a pak jdete zase znova na to F, Fis, G a C. To je všechno. Ještě nutno říci k akordům F6, Fis6, G6, že Babi Daněk má hodně velkou ruku a daří se mu, zatímco drží tady na těch čtyřech strunách akord, ještě mít palec ze zhora a tlumit si basové struny, ty dvě basové struny, které nechceme, aby tam zněly. Nejde to mně. Jako, teď se to trochu povedlo, ale jakmile udělám s rukou toto, rázem prsty už přestávají být na špičkách a tlumí se další struny, nezní to dobře ten akord. Je to možné pouze u hodně velké ruky, kde neohrozí to, že dáte palec nahoru vaše postavení ostatních prstů. Takže doporučuji pouze mužům s velkou rukou, pokud to zvládnete. Jelikož to většina z nás nezvládne, tak musíme myslet na to, že pravou rukou nebudeme brnkat za ty dvě basové struny úplně nahoře. A že tedy se snažíme pravou ruku držet co nejvíc dole. Občas se to nepovede, ani mně se to občas nepovedlo. Nevadí, občas tam ta astrona zazní, co naděláme, ale snažíme se, aby nezazněla. Tak. I k tónině G-dur mám potřebu něco říct, než ukážu zase záběr levé ruky. I tady jsem napsala možnosti G-ámy, ajsmy nebo bémy, hámy. A nebo G, C6, Cis6, D6. Zase se opírám o to, že v originále bylo F6, tak proto je tam to C6, Cis6. Ale popravdě řečeno, hrajeme především akord ámy, ajsmy, hámy. Protože zase ty tóny jsou vlastně totožné, je to stejný hmat. A dokonce tady v tom případě bych dala i tu sedmičku. Ami 7, ajsmy. Pozor, ajsmy je to též jako bémy, jako H snížené
na B. Tak jenom, kdyby někdo z vás znal zrovna B, my, tak jo. Ale pojďme se podívat tedy na ten hmat, na to baré. Tedy posouvám baré v páté poloze do šestého a pak do sedmého. A když jsem řekla, že tam může být vlastně ámy sedm, tak je to takové to ámy sedm, kdy vlastně, když si chytnete celé to ámy, tak kdy nemáte prst na struně D. Tohleto. Ale u téhle písně je právě hezké, stejně jako u tóniny C-dur, hrát spíše za spodní struny. A proto si můžu dovolit dát pouze baré přes čtyři struny třeba. A protože možná i potom při těch dalších posunech chci zatlumit A strunu, tak dokonce můžu si to malé baré dát tak, že ukazováčkem ji trochu tak jako tlumím tu A strunu. Takhle by to šlo. Ale pokud vám takhle malé baré nejde, tak můžete opravdu zkusit klasické baré s jedním prstem na A struně. A ještě, pokud se ptáte, proč nehrát normální ámy, protože ty posuny normálního ámy nezní úplně nejlíp. Ani kdybych tam udělala něco jako, že rádoby teda C6. Ta struna E nám tam úplně nejde. A zase bychom museli udělat teda asi spíš malé baré, no ne, to je taky blbost. To ne, to by nám nepomohlo. No prostě ne. Nezní to dobře, takže... Teď jsem ukázala možnost, jak zahrát G-maj. Je to trochu nepříjemné, a takže pochopím, když ho tam nebudete hrát vůbec. Teda pochopím, to je vaše věc, ale nebude to vadit. Protože G-maj já osobně tedy dělám tak, že z tohohle mého G-čka čtyřmi prsty pustím malíček a první prst a ten první prst dám do druhého políčka na první strunu. Když budete hrát G-čko takhle nějak, tak vlastně i tak to jde. Taky je možnost ale, že pokud jste zvolili celé barečko při hraní písně, takže hodíte tohle Gčko, protože na něj dojedete. No a tam zase to mají jedině takhle, že přeměníte prsty. To je dost krkolomné a nezní to dobře. Nezní to, to bych nedělala. No a jediná změna ještě v písni je třetí řádek obou slok, kde máme akord C2. Tedy pokud hrajete Gčko jako já čtyřmi prsty, tak je to dobré, protože pak stačí na C2 jenom hodit první a druhý prst o strunu níž. A tohle je krásné C2. D7, Emi, Gdim. A neměla zaznít ta A struna, ale jinak dobrý. Takže zase akord, který má stejný tvar po každé. Já jsem ho ukazovala předtím v C, v prvním a druhém políčku, tak tady jsme ve druhém a ve třetím. Ve druhém tedy máme první a druhý prst na druhé a čtvrté struně a ve třetím máme třetí a čtvrtý prst na třetí a první struně. A už se jdeme podívat na rytmus, který si teď ukážeme ve velmi jednoduché formě, v tom lehkém rytmu pro každého začátečníka. To znamená dolů, nahoru, jsou čtyři doby. Raz, dva, tři, čtyř, raz, dva, tři, čtyř, raz, dva, tři, čtyř. Už jsem ukázala kousek. Předehra je pro vás dobrá, ne proto, abyste ji hráli, ale proto, abyste si z ní vyčetli, jak jede rytmus ve sloce. To Cčko úplně na začátku je tam tak trošku navíc, spíš jenom jako protože začínáme, protože jinak každý řádek sloky začíná tím Fkem. A Cčko máme na konci. To Fko zahrajeme na tři doby. Raz, dva, tři. A na čtvrtou dobu zahrajeme ten posun, tedy Fis. Raz, dva, tři, čtyř. Raz, dva, tři, čtyř. Potom už jdeme po čtyřech dobách Gčko. Jdeme na C. C maj. C. Vždy každá koncovka, která je tam C, C, má, je po dvou dobách. A pak je Cčko na čtyři doby. A to Cčko na čtyři doby na konci je zároveň Cčkem vlastně na začátku, protože na něj už zpíváme začátek každého řádku. Takže to, jak jsem řekla, to úplně první Cčko, spíš bych řekla, že si jenom přejdeme přes struny, abychom chytli hlas, tak jako jazyk, a začneme s rytmem až na to Fko. Tak jako jazyk stále naráží na vylomený zub, vracím. A
Většinou se začíná zpívat na třetí dobu toho Cčka. Tedy raz, dva, tak se vracím. Celkově, pokud zatím máte vůbec problém zahrát na čtvrtou dobu ten posun, nespívejte a jenom si pořád dokola zkoušejte F, F6, G, C, C, maj, C. Prostě ty akordy, co jsou na prvním řádku. Sloky pořád dokola. Tak se vracím k svýmu nádraží, abych šel zas dál. Raz, dva, přede mnou stíny se plouží a nad krajinou brouží podivnej. U třetího řádku se musím zastavit, on má jiné akordy, ale také jiný rytmus, lehčí rytmus. Každý akord jenom zahrajete na čtyři doby. A v rámci C dim už zpíváte podivnej, abyste potom zašli zase na to pták F6. Krouží podivnej pták, pták nebo mrak. Na čtvrtém řádku sice skončíme dřív se zpěvem, ale pořád dokončujeme přesně ten rytmus. Pták, čtyř, posun na čtvrtou dobu. A to pták nebo zpíváte zase až na třetí a čtvrtou dobu. Pták nebo mrak. Pojďme si schválně s tímto rytmem zkusit druhou sloku. Končím Cčkem z refrenu. Bajda dobře hlídá pocestný, co si nocí toulaj, co si radši počkaj, až se stmí. Celý svůj dům, posun G, deku a ru. Nedopisujte si akordy do druhé sloky, nejdřív se perfektně naučte třeba na první sloce ty akordy a pak vám ta druhá půjde sama. Jdeme se podívat na refrén. Zase si ho trošku rozdělíme, protože je tam specifický rytmus. Teďka vyřešíme rytmus prvních třech řádků refrénu, protože tam je stejný. Tak do toho šlápni, ať vidíš kousek světa. Tak jestli jste si všimli, zahrála jsem čtyři doby F6, tři doby G6 a na čtvrtou dobu jsem hodila zase F6. Tedy v těchto místech hrajeme pouze ten akord v první poloze a ve třetí. Tak do toho šlápni, ať vidíš kousek světa. A i tady pořád platí, že na konci C, C, maj, C, na konci to Cčko je na čtyři doby a zpíváme na třetí dobu toho Cčka další řádek. Vzít do dlaně dálku, zase jednou zkus. Telegrafní dráty hrajou ti už léta. To nekonečně. A teď to bude trošku jinak. Dlouhý monotónní blues. Jedeme tady posuny po jednom políčku. Nejdřív jedeme po dvou dobách. Dlouhý mono. Takže to bylo F6, Fis6, G6 po dvou dobách. A potom to tónní, kdy sjíždíme zpátky po jedné době a zahrajte to ze zhora, obě ty doby. Podzovka je zase stejná. Ještě jednou, to nekonečně dlouhý monotónní blues. Tady v tom místě můžeme i udělat to, že nebudeme hrát dolů nahoru, jak jdou akordy po dvou dobách, ale jenom dolů. To nekonečně dlouhý monotónní blues. A zase na to blues dáte rytmus. Je ráno. Tohle je nejlehčí část písně, protože měli jste Cčko na konci řádku a máte Cčko i tady, na to je ráno. Zahrajete ho dohromady čtyřikrát. Na každé ráno dvakrát. Je ráno, znova Cčko.
je ráno a znova se nohama. Na poslední dvě doby už zpíváte nohama a teď zase posouváme po dvou dobách. Stíráš rusu na kolejích. Po dvou dobách až dojdeme zase k tomu G6, ale pozor, tamto G6 musíte zahrát znova ještě na to na. Takže zahrajete G6, rusu a znova dolů na. A pak sjíždíme dolů po jedné době a všechno ze zhora. Na kolejích. A opět v tomhle místě je docela hezké nehrát dolů nahoru, ale jenom dolů a tedy nechat to znít. Stíráš rosu. Znova G6 brnkněte na to na. Rosu na kolejích. Jo, teďka jsem dělala znova to CC maj, protože jsem tak už rozjetá zvykla, ale není to úplně ono. Úplně na konci refrenu bych to nedělala, proto jsem to tam ani nenapsala. Napsala jsem jenom Cčko. Tak. A teď dám ještě jednou druhou sloku. Napojím na to refrén i s tou koncovkou, kde se opakuje nohama stíráš rosu na kolejích. Takže končila jsem refrén kolejí, kde je Cčko, a teď začnu znova Cčko na to pajda. Pajda dobře hlídá cestný, co se nocí toulají, co si radši počkají, až se stmí, a pak šlapou dál. Po kolejích táhnou busí a na špagátku nosí celý svůj dům. Deku a rum. Tak do toho šlápni, ať vidíš kousek světa. Vzít do dlaně dál. Skončila tím Cčkem, tak je hezké ještě pak dát sem a znova přejet přes struny. A máte písničku hotovou. A teď ještě, kdyby náhodou mezi váma byl někdo, kdo se hodil do té tóniny G-dur. Tak jako jazyk stále naráží na vylomený zub, tak se vrací k svýmu nádraží, abych šel zas dál. Šlápni, ať vidíš kousek světa. Vzít do dlaně dálku, zase jednou zkus. Telegrafní dráty hrajou ti už léta. To nekonečně dlouhý monotónní. Tak dále. Stejná pravidla. A teď jenom ukážu, jak aplikujeme to, co jsem ukázal v pomalém rytmu, do rychlého rytmu. Tedy pravá ruka bude hrát dvakrát rychleji. Raz, dva, tři, čtyř. Ale chceme tam alespoň jednu vynechávku. Raz, nic, dva, tři, čtyř. A jdu do C dur. Tak jako jazyk sám.
tedy dáváte pozor na doby. Raz, dva, tři, čtyř. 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 Pokud máte trošku problém s tím udržet ty čtyři doby nebo spočítat si, kde je třetí doba, doporučuji vám zůstat u lehkého rytmu. Ten těžší rytmus, ten rychlejší, už je pro tu chvíli, kdy už to cítíte, kdy už vám to nedělá problém. Není to jen o máchání rukou, je to i o tom cítit čtyři doby. Pokud milujete pionýrák a je vás mezi váma hodně takových, i s tím to vlastně půjde. Prostě si hlídáte čtvrtou dobu. Raz, dva, tři, čtyř. Raz, dva, tři, čtyř. Šlo by. Pionýrák jinak není vůbec nutný, pokud ho neumíte a rozhodli jste se ho teď naučit, tak to nedělejte, protože pak byste ho taky dávali všude jako ostatní a to není dobře. Stačí nám jedna vynechávka. Totiž, co chceme víc tady v té písni, je zvládnout důraz na druhou a čtvrtou dobu. Totiž nejde ani tak o ten důraz, jako o to, že je moc hezké zvládnout na druhou a čtvrtou dobu zatlumit. A to zatlumení s tím důrazem souvisí. Ale jsou to dvě věci. Učíte se zatlumit, to znamená, že hned po zahrání směrem dolů hodíte buď to palcovou stranu, nebo někteří z vás možná radši hází malíkovou stranu. Takhle. To už je na vás. Ale říkám, tohle je jeden problém, tohle zvládnout. A druhý problém je zvládnout to na druhou a čtvrtou dobu. Což je zase dobré mít natrénováno s tím důrazem. Tak. Tak jako jazyk stále naráží na vylomený zub. Tak, teď jsem dělala důraz na druhou a čtvrtou dobu a teď budu zatumovat. Tak jako jazyk stále. To je ono. Ne, myslím si, že sem se chceme dostat, že i takhle to Vaby Daněk hraje, viděla jsem to nejenom v koncertě. Jsou ale místa, kde máme právě ten akord jenom na jednu dobu a ta jedna doba je vždy čtvrtá, že? Tak to je to místo, kde my zatlumujeme. Tak možná je hezké přesně v tom místě zrovna nezatlumit. Je to jedno, je to na vašem vkusu. Mně to osobně je úplně jedno a zapomínám a zatlumuju i tak. Ale jenom kdyby se vám to líbilo, zkuste na to pomyslet, děje se to ve sloce a děje se to i v refrénu. Tak do toho šlápni, ať vidíš kousek. Tady, kousek. Takže možná kousek zahrát bez zatlumení světa. Vzít do dlaní dál. Teď ještě ta místa v refrénu, to nekonečně dlouhý monotónní blues, nebo nohama stíráš rosu na kolejích. Protože tam vlastně jdou akordy po dvou dobách anebo po jedné době. Takže vy můžete dodržet pořád zatlumování ve chvíli, kdy jede akord po dvou dobách. To nekonečně dlouhý monotónní, ale tam, kde to je po jedné době, už to neděláte, zahrajete jenom ze zhora. Nebo jsem viděla Vabyho Daňka, jak dělá to, že zahraje jenom dolů a kouchne do strunu. Dlouhý, monotónní. I to je možné, hezké? Nebo jenom budeme přejíždět přes struny, tak jako jsem to ukazovala v lehkém rytmu. To nekonečně dlouhý, monotónní blues. A pak zase už nastolíte rytmus. Docela fajn. A to též platí nohama stíráš. Nohama stíráš. Stíráš rosu na kolejích. A pak zase už dáte rytmus, pokud nejste na konci písně. Tohle, co ukazuju, platí samozřejmě i pokud nezvládáte zatlumování a budete jenom hrát ten dvakrát rychlejší rytmus. Není to jenom, je to dost. Nohama stíráš rosu na kolejích. Na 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 na.
Nějak tak. Ještě v G-dur. Takže buď to jenom, nic nedělám, jenom mám jednu vydechávku. Majda dobře hlídá po cestrý, co se nocí toulaj. Co si radši počkaj, až se stlí, a pak šlapu dál. Až do pionýráku, přede mnou stíny se plouží a nad krajinou prouží. Teď jsem hrála pionýrákem a už dodává důraz na druhou a čtvrtou dobu. Podivnej pták. Nebo zatlumení. Tak do toho šlápni, ať vidíš kousek světa. Zjí do dlaně dálku, zase jednou zkus. A poslední ještě detail. Možná jste si všimli, že třeba ve sloce na to pták, na posledním řádku sloky, se zastavím a jenom přejedu přes struny. Divnej pták, pták nebo mrak. Teď jsem byla zmatená, který akord dát. Ale každopádně, slyšeli jste? Toto jsem udělala, jenom jsem přijala přes struny a do prázdna pták nebo mrak. To je docela fajn. A to sami uděláte ve druhé sloce, celý svůj dům, deku a rum. Celý svůj dům, deku a rum. A to je všechno. Už nevím, co víc bych k písni řekla a doufám, že jsem vám aspoň trošku pomohla písničku zahrát. Mějte se moc hezky. Ahoj.